Zdravím vás, vážení diváci, odjinud než z Prahy. Jsem totiž na Rujáně, kde jsem se pro vás rozhodl natočit vlog. A že nevíte, co je Rujána? Rujána, německy Rügen, je ostrov na severu Německa o rozloze asi jako dvě Prahy a počtu obyvatel asi jako Zlín. Ale teď k tomu, co tu pro vás chci natočit. A to video o asi jediné dopravní zajímavosti, která tady je. Mohl bych vám vyprávět o jediném železničním mostu, který sem vede, nebo o velkých přístavech Sassnitz a Neumkran. Já se ale budu věnovat lokálce zvané Rasen-der-Roland, která tady jezdí a může se pyšnit hned dvěmi zajímavostmi. Za prvé je úzkorozchodná, přesněji její rozchod je 750 mm. A za druhé, zde nejezdí ani lokomotivy dieselové trakce, ani elektrické trakce, ale jezdí se zde ještě stále na páru. Možná vás napadá otázka, jak často jezdí, a říkáte si, že párkrát do roka. Pokud ano, tak jste na omylu, protože jezdí celoročně v hodinových až dvouhodinových intervalech. Nyní se můžeme svést z Gären do Putbusu a v sezóně až do Lauterbachu, než ale rozeberu celou trasu, podívám se na to, čím to zde všechno v roce 1895 začalo a kudy se tenkrát jezdilo. Dříve tato trať pokračovala z Putbusu ještě do Altaféru, což je po příjezdu z pevniny první vesnice. Bohužel kvůli nízké poptávce byla trať zrušená. Podobný osud potkal jinou úzkorozchodnou trať z Putbusu, a to trať přes Bergen auf Rügen na sever ostrova do Altenkirchen. Zde byl problém, že trať překonávala průplav u vesnice Vík. Ale proč říkám, že osud byl podobný? Protože se zachoval alespoň úsek Putbus Bergen. Dnes tam jezdí ovšem dieselové regiošetly od Stadleru s klasickým rozchodem 1435 mm. Na té částečně dochované trase dnes jezdí linka spojující Bergen s Putbusem a Lauterbachem. Na rozdíl od Rasen-der-Rolandu do Lauterbachu jezdí celoročně. Ano, správně, pokud vnímáte pozorně, tak si nejspíš uvědomujete, že v Putbusu se potkávají dvě tratě různého rozchodu a že obě vedou do Lauterbachu. A teď ale přichází na řadu otázka, jak to je řešeno a jak se tam souprava Rasen-der-Roland, která má pouze jednu lokomotivu, může otočit, když tam není žádná jiná kolej. Trať je více rozchodná, což znamená, že tam může jet jak vlak s rozchodem 750 mm, tak i se standardním. Jako jiný příklad mohu uvést tramvajové tratě v Liberci, akorát tam mají místo 750 mm 1000 mm. A jak se tedy obrací? Po příjezdu s Gären se k zadní části připojí jedna lokomotiva dieselové trakce, která má stejný rozchod a soupravu později z Lauterbachu vytáhne zpět. Po příjezdu do Putbusu se odpojí a teprve potom se přepojí parní lokomotiva na opačnou stranu. V Putbusu kromě jedné dvourozchodné, jedné úzkorozchodné a jedné standardně rozchodné tratě nalezneme i malé veřejnosti stále zdarma přístupné muzeum, kde můžeme obdivovat zejména z provozu již vyřazené vagóny. A teď k tomu, co tu vlastně jezdí. Lokomotivy, které zde jezdí, se označují jako DR 3D99.77-79. Pardon, lepší označení jsem nenašel. Bohužel, jak se označují vagóny, jsem také nedohledal. Mohu jen říct, že v soupravě vždy nalezneme jeden nákladní vagon určený pro kola, jeden se služebním oddílem, jeden bez střechy a v jedné soupravě nalezneme i bufetwagen, což věřím, že nemusím překládat. Mimochodem se Rujána může pyšnit i tím, že za celou dobu existence železnice byly pouze dvě nehody. A to v roce 1936 kvůli extrémně silnému větru a v roce 2005 kvůli špatně přehozené vyhybce. A teď k tomu nejdůležitějšímu, a to, kudy se vlastně s Rasen-der-Rolandem můžeme svést. Jak jsem již řekl, tak jezdí z Lauterbachu, kde má zastávku v přístavu, která se jmenuje Lauterbach Mole. Dále projede zastávku Lauterbach. V této zastávce ale nezastavuje, staví zde pouze vlak do Bergenu. Další je Putbus, kde mimo sezónu končí. Poté následují nudné zastávky Bojchov, Pozévalk, Zelvic a Zérams. Tyto leží u vesnic, kterou jinou dopravní obslužnost nemají, kromě Zérams. Zde je i přímý přestup na autobusy. Další stanicí je pak Binz. Zde končí vybrané spoje od Gären. Binz je luxusní přímořské letovisko. A kromě úzkokolejky zde nalezneme i normální trať.
Bincu totiž končí i elektrifikovaná trať ze Stralsundu, po které jezdí nejrůznější dálkové vlaky. V minulosti odsud jezdil i přímý vlak až do Prahy. Bohužel tyto tratě spolu nádraží nezdílejí. Poté následují zastávky Jagdschloss Granitz a Garstitz, odkud většina cestujících jde na lovecký zámeček Jagdschloss. Poté následuje Selin West a Selin Ost. Ost je blíže k centru a dokonce se zde i stejně jako v Binzu vlaky křižují. Selin je další přímořské město, kde nalezneme molo, na kterém je restaurace a k němu vede výtah. Další je pak Bábe, podobné město, akurát bez mole. Poté je nudná zastávka Philippshagen, která vypadá opuštěněji než Dlabačov, ale i tak je poměrně využívaná. A jako poslední je město Gären, kde je taktéž mole. A mají tu ještě jednu zajímavou věc. Lanovku, která nás za 1 euro vyveze od nádraží do horní části města. A ještě na závěr údajný světový unikát. Tady za mnou vidíte čočky, ale nejen tak obyčejné čočky. Toto jsou čočky pro vlak. A čočky obvykle přece používají tramvaje. Tak a toto je konec. Já vám děkuji, že jste se dívali. Určitě se podívejte i na náš Instagram, kde jsou i další související fotky. Ahoj.